Hit Radio FM bude celý říjen rozvážet snídaně pro lepší náladu přímo k vám. Udělejte radost kolegům a vyhrajte snídani pro váš celý pracovní tým. Ahoj, jsem Jana, koblihy byly naprosto luxusní. Moc děkuji za snídani, byla vynikající. Chtěla bych poděkovat za snídani a i naší spolupracovnici, která nám to zařídila. Je to tak snadné. Zaregistrujte se na www.hitradiofm.cz. Snídaně pro lepší náladu rozvážíme již od 1. října. Hit Radio FM. Kávovar respektující vaší osobnost díky nové funkci Play and Select, přesnému dávkování vody s možností personalizace. Nescafé Dolce Gusto, protože káva není jenom černá. By lots of different men, and I say liberate your sons and daughters. The bush is high, but in the hole there's water. You can get some when they're given. Nothing sacred, but it's a living. Hey ho, here she go, either a little too high or a little too low. Got no self-esteem and vertigo, 'cause she thinks she's made of candy. Hey ho, here she go, either a little too low. Got a hurricane in the back of her throat. She thinks she's made of candy. Ring a roses. Whoever gets the closest, she comes and she goes as the war of the roses. Mother was a victim. Father beat the system by moving bricks to Brixton and learning how to fix them. High, but in the hole there's water. As you will, she'll be the whole of the law. And if it don't feel good, what are you doing it for? Now tell me, hey ho, here she go, either a little too high or a little too low. Got no self-esteem and vertigo, 'cause she thinks she's made of candy. Hey ho, here she go, either a little too loud or a little too close. Got a hurricane in the back of her throat. She thinks she's made of candy. Hit Radio FM bude celý říjen rozvážet snídaně pro lepší náladu přímo k vám. Udělejte radost kolegům a vyhrajte snídani pro váš celý pracovní tým. Ahoj, jsem Jana, koblihy byly naprosto luxusní. Moc děkuji za snídani, byla vynikající. Chtěla bych poděkovat za snídani a i naší spolupracovnici, která nám to zařídila. Je to tak snadné. Zaregistrujte se na www.hitradiofm.cz. Snídaně pro lepší náladu rozvážíme již od 1. října. Hit Radio FM. Kávovar respektující vaší osobnost díky nové funkci Play and Select, přesnému dávkování vody s možností personalizace. Nescafé Dolce Gusto, protože káva není jenom černá. Eu já lavei o meu carro, regulei o som. Já tá tudo preparado, vem que o Greg é bom. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais tarde, vou adorar, vão nessa gata, me liga mais tarde.